Nazdar lidi, tady Jana Kaši a vítejte u dalšího prvního dílu ze hry Subnautica. Ano, vaše prosby a modlitby byly vyslyšeny a já jsem znovu přistoupil k natáčení Subnautiky. A to hned z několika důvodů a ty vám vysvětlím v průběhu tohohle videa. Ale na začátek. Všimli jste si, že začínám tady v tom menu a že když kliknu, tak tady jsou takovýhle krásný bublinky. No a pustíme se do nové hry. Dlouho jsem přemýšlel, jaký herní typ nebo způsob zvolit. A hodně jsem přemýšlel, jestli si vybrat survival nebo freedom. Ale nakonec jsem se rozhodl, že když jsme minule hráli ten freedom, takže si tentokrát zvolíme survival, aby to bylo o něco zajímavější. Sice to bude znamenat pro mě mnohem víc offscreenové přípravy a taky, že to možná bude trochu pomalejc, ale co bych pro vás neudělal, že ano? Tak, hra se bude teďko chvilku načítat a potom si snad užijeme startovací sekvenci, která tady nově přibyla a byl to jeden z důvodů, proč jsem se právě teď rozhodl obnovit sérii ze Subnautiky, protože tenhle ten update přidává novou startovací sekvenci, nebo respektive takovej mini úsek k tomu, jak jsme přistáli na této planetě. Takže hudba se zastavila, takže už by to mělo být za chviličku. Teď se zase spustila, výborně. Ale doufám, že si to užijeme. Já se pokusím být potichu, šetřit tak svůj nemocný hlas a nechám vás užít si tohleto startovací tu sekvenci prostě. Já sám jsem osobně tuhle sekvenci ještě neviděl jinde než na videu, takže jsem na to taky docela zvědav. Tak, ale už by to mohlo trošku pospíšit. No, tohle to prvotní načítání trvá opravdu docela dlouho. Takže se nedivím, že když teďko přidali tuhle tu věc. Pozor, už se to děje. Vážení přátelé, už se to děje. Wow. Tak tohle bylo hodně dobrý. Teda až na to, že nám hoří unikový modul. Možná bychom měli sebrat hasící přístroj? Aha, no, uhasit. Wow, to je hustý. Wow, to je super, to je boží. Tak, oprášíme svoje zaprášené PDAčko. Nastartujeme. Great job not dying. Assist you in further survival in emergency situations. You have been issued this personal data assistant. The interface visible now will organize your inventory, display currently available construction blueprints, and holds other valuable information. Please take a moment to familiarize yourself with it. Okay. Takže kromě kyslíku a zdraví nám tady přibylo ještě jídlo a pití, což budeme muset pravidelně dodržovat, bohužel. A tady jsou nějaký blueprinty, který... Wow, komunikační relé, okej, zajímavý. Je tu spousta věcí, se kterýma ještě nejsem úplně seznámený, protože jsem samozřejmě tuhle z tu hru docela teďko dlouho nehrál. Tady přibyly, myslím, nějaký záznamy z toho, co se dělo. Tady jsou fotky, databanka a samozřejmě náš dobrý známý inventář. Tenhle ten hasicí přístroj je určitě novej, to jste si mohli všimnout.
Tak, ježišmarja, on má taky palivo. Fajn. A asi bychom mohli vylézt po žebříku nahoru, kde nás čeká, troufnu si říct, další překvapení. Wow. A tím je tahleta skvělá suprová voda. Nevím, jestli jste viděli v dohledné době nějaký předchozí díl Subnautiky, ale ta voda je kompletně předělaná a vypadá 100% líp. A tamhle máme Auroru. Wow. Ještě poměrně celou. A přijde mi to, že je trošku žoubnutá, ale nejsem si tím jistý. Ok, každopádně se asi vnoříme do vod. Wow. Wow, to je hustý. Ježišmarja, prdík. Prďák. Budem říkat prďák. Tak. Tak a tady musíme jasně rozbít tohleto. Copper ore. Fajn. Aha, tohle ještě nemůžeme, protože nemáme nůž. Samozřejmě. Nazbíráme tady nějakýho pípra. Je to píper, že jo? Já, pojď sem. Tak nic. OK. A tamhle jsou nějaký divný. OK. Dochází nám kyslík. Ještě, že nám to ten tutoriál řekl, jinak by mě nenapadlo se jít nadechnout. Ale OK. Ano, děkuji. Tak, mohli bychom pozbírat tyhle ty houby. Tak, tohle to jde, výborně. Creature egg? What? Tak to je nový. Tak a co ty? Pojď sem. Ah, dobrý, máme ho. Chytil jsem ho. Dobrý. Tak fajn. Pojď sem, další. A tady je tamhle ten... tamhle ten čundrbal. Toho taky nejspíš budeme potřebovat. Tak. Spectroscopic analysis. Wow. Takže to napřed budeme muset analyzovat tohleto zvířátko. Tak to je hodně zajímavý. Tak, vrátíme se tady do našeho únikového modulu. A jasně, my tady máme tohle to komunikační relé. OK, takže první zpráva o naší lodi. Mimochodem máme stín. Wow, to vypadá dost zajímavě ta ryba na stínu. Jako nějaký vesmírný monstrum, ojej, s kapadlama. Tak, každopádně, komunikační relé je teda rozbitý. Ani čudlík nemůžeme zmáčknout. A máme tady fabrikátor. Aha, už jsme je zanalyzovali. Tak. Dobře. Teď tady máme rozdělení na tohle. Můžeme si udělat baterku a nějak trošku kloužem do strany. to se mi moc nelíbí. Voda. Můžeme si udělat, jasně, filtrovanou vodu, tady z toho právě živočicha, což je super. Moment, já nechci klouzat do strany. Tak. Takže tady přibylo tohleto menu na jídlo a můžeme si tady, jasně, upéct tyhle ty ryby, což je super. A když chceme, aby byly lepší, tak si k ním musíme asi přidat sůl. Super. Tak jo, vzhledem k tomu, že já potřebuju trošku jídla, tak si tady jedno pepíka upečeme. No a co tu máme dál? Máme tady equipment, to si samozřejmě budeme muset prostudovat a vyrobit nějaký ploutve co nejdřív. Scanner. Wow. Dobře. Habitat builder, to se taky jmenuje trošku jinak než minule. Fajn, super. Benzen, C6H6, OK, to jsem potřeboval vědět. Ale titanium, wow, OK, fajn. Mimochodem, takový uschlej. No nic, levým tlačítkem ho sníme. Tak, docela to pomohlo. Takže já si myslím, že se vydáme asi na průzkum. Nazbíráme nějaký suroviny a prvotním
Pozor. Tyhle ty nejsou úplně přátelský. Co si tak pamatuju. No, nerad bych se ocitnul v jejich spárech. Alespoň ne zatím. Teda, co to říkám? Vůbec. Tak, každopádně. Šutrák, super. Slyším tady někde toho obrovského obrovláka. Hele, tady je Gary. Čau, Gary. Tak, nazbíráme si... Co to? Ježišmarja, jde po mně. Jde po mně chňapák, pomáct. No a ještě mi dochází vzduch. Počkej, kamaráde, jsme si nedomluvili. Ježišmarja, nekuckej se, promiň. Tak, co ty, jdeš se brát? Pojďem, chlapče. Nejde, ok. A tady máme kvarc, super. Takže to je... Ježišmarja, co je tohleto? Jo, to jsou tyhle ty obrovský hnusoidi, co se přilepí na vaše brejle a dělají tam nekalý věci. No, je to opravdu úplně jiný zážitek, než když jsme minule začali, protože tady hnedka spousta nepřátel na dosah. A i tenhle ten chňapák, co bere tyhle ty železa, nebo titánia, nebo scrap metaly prostě. Ono se tomu teďko říká podle mě jinak. Jak se tomu říká? Jde to sebrat? Metal Savage, ok. No, každopádně je to hnedka jiný zážitek, kdy prostě už od začátku musíte bojovat o přežití. A je to super, mně se to popravdě hodně líbí. Tak, blíží se noc a to není úplně dobrý. Jo, jasný, ok. No nic, měli bychom se asi vrátit k našemu unikovému modulu. Moc jsme toho teda nenazbírali, abych pravdu řekl. Ale to nevadí. Tak, alespoň něco teoreticky máme. Můžeme to rozbít a udělat si nějaký ty úplný základy. Tak, moment, tohle se dá otevřít. Tady máme lékárničku, výborně. Já jsem ji nechtěl sebrat. OK, asi to necháme takhle. Tak, a tady máme ještě vlastně ten kontejner, ve kterým je světlice, voda a no nějaká tyčinka s živinama. OK, to tady zatím necháme, já si myslím, že tohle to tady můžeme nechat pro jistotu, kdyby náhodou jsme měli někdy nedostatek něčeho. Damaged life pod systems. Takže budeme potřebovat relativně brzo self-charging power cell. Takže samonabíjecí. Jestli tohle co jde vyrobit, tak to chci. A odbavili jsme Garyho. No, Gary, já docela zvažuju, jestli tebe upéct. Samozřejmě nechce se mi, že jo? Protože Garyho máme všichni rádi. Ale, no prozatím ho necháme být. Wow, Titanium už není hranatá kostka, ale už to má tvar, výborně, tak. Ale co my to budeme potřebovat? My budeme potřebovat ploutve a ty se dělají z silicon rubber. A silicon rubber se dělá z, už zase kloužu, creepvine seed cluster. Jasně, takže my budeme muset najít ty chaluhy tam velký. OK, to je dobrý, to je docela dobrá změna, protože minule se to dělalo z kvarce a toho kvarce bylo potřeba na všechno úplně spousta, takže jsem rád, že to takhle docela předělali. Fajn, co je tu dále? Potom budeme potřebovat ten welder a nejspíš nějakou tu ukládací kostku, na kterou už máme, ale já si myslím, že zatím není třeba, když tady máme ten kontejner. Každopádně, wow, změnilo se to tu docela k nepoznání a jsem rád, že jsem začal právě v tuhle chvíli, kdy jsme mohli začít tenhle ten novej začátek, který je mimochodem úplně novej. Ten update vyšel před pár dny, možná před dvěma, před třema dnama a mě to úplně nabudilo k tomu prostě začít od znova. A sice jsem říkal, že novou sérii začnu už
od prostředka, aby jsme nemuseli řešit ty začátky, ale myslím si, že tohle za to stojí a že ty začátky si mnohem víc užijeme. Tak, co se to děje? Calculating risk assessment. Death by malnourishment, 7%. By physical injury, 11%. By exposure to radioactive crash site materials, 19%. If the drive core is breached, probability of death increases to 65%. Okay, dobře. Fajn. Teď nám tady paní vyjmenovala všechny naše procentuální šance na přežití a není to úplně optimistický. Tak, máme tu noc, což se mi do té vody zrovna moc nechce dvakrát. Takže já si asi udělám to, že tady si uložím tyhle ty věci. Ano, aspoň si pořád pamatuju, jak se co dělá. No a už máme skoro plný ten zásobník, což je, no, zajímavý. Mohli bychom si to uložit, že ano? Fajn, ok. Tak. Skočíme do vody. Whee. Wow. Tak, to je ideální šance na to, aby jsme nazbírali nějaký kvorce, ale tamhle toho borce na motorce nezajímáme zase tak hodně, aby... Nebo co to říkám, zajímáme ho hodně, protože u nás chce sežrat. A tamhle je dokonce druhý pod ním. No, výborně. Tak já doufám, že tohle to nebude moc tmavý. Popřípadě se to pokusím zesvětlit. Tak, tamhle je další airsec, kterýho se pokusím sebrat, ale není to zase tak jednoduchý. Předtím to šlo trošku líp. Tak. No jo, furt, já chci ještě tady to železo. Paní, co na mě furt... Křičíš, že mám málo kyslíku. Ježiš, já mám fakt málo kyslíku, nula. Ne, dýchaj, plavej nahoru. Ježiš, Maria, to bylo docela těsný. Já si tě omlouvám, človíčku. Hele, tam máme nějaký lítající poletuchy, který bychom mohli zužitkovat. Každopádně nám to asi trošku... Zabije inventář, no nevadí, no, tady, pojď, každopádně, je tu ještě nějaký to železo, protože to by se nám teďko hodilo asi nejvíc. Ježišmarja, tady je kvorc, ten bychom mohli sebrat, tamhle železo, ok. Kvorc, já se jich fakt bojím, protože tyhle ty minulou sérii dělaly takový problémy. A dokonce mi dělali takový menší infarkty, když na mě vyskočili z toho písku. Že se k ním nechci moc... Ale no jo, Ford, paní. Měli bychom si asi udělat nějaký ten tank na záda. Nemyslím takový ten vojenský tank, ale myslím takový ten potápický. jak se tomu nadává v češtině? Kyslíkovou bombu, ano. To je stejně zajímavý. V angličtině tomu říkají tank, my tomu říkáme bomba, no. Pak se v tom má jeden vyznat. Tak, pojď. Ještě nějaký kyselinový houby tady sebereme. Aby jsme měli co žužlat po nocích. A ještě nějaký kvort. Ježišmarja, co je tohle? Wow. Mimochodem, ano. To je taky dobrá poznámka. Jsou tu k nalezení i opuštěný základny, který potom můžeme prozkoumat. A nejsem si jistý, jestli tohle je jedna z nich. Tohle je unikový modul, tak to je boží. Tak to je hustý. Nemůžem si tady z toho nic vzít. Alespoň co tak na to koukám. Ale to je boží. Hoho. Wow, to je fakt super. Tohle se mi líbí. A tamhle máme další železo. Tak. A doufám, že vám nebude vadit, když tenhle ten první díl protáhnu na 30 minut, protože už se blížíme k 20 minutové hranici. Ale myslím si, že ten první díl by si zasloužil trošku delší časový úsek, aby jsme se tady stihli nějak rozkoukat. Jo, tohle to je sůl, to, že to má teďko vlastní strukturu, grafiku, texturu. Prostě,
takovou tu bačkoru. No a ježišmarja, co to bylo? Viděli jste to? Se tady František nějak rozběh úplně pod vodu. Co mi nedělej, Františku? Vypadáš jako německý voják s plnovou maskou a na zadku máš nějaký divný bobule, ale takovýhle chování to si nezvykej. To si nezvykej, chlapče, no. Tak, vylezeme nahoru. A tak, já jsem zvyklý. Teda nejsem zvyklý na tohle to všechno. Takže, napřed. Rozebereme titanium, respektive ten metal salvage, aby jsme si tak nějak začali zvykat na ty nový názvosloví. Tak. A dochází nám, jo, žišmarja, jsme na tom trošku bídně s tou vodou a sílem. No to bude ještě zajímavý. Tak. Ale my budeme potřebovat... Co? Už zase kloužu do strany. Jo, jasně. Sklo budeme potřebovat. OK. Takže, to bychom měli být schopni vytvořit sklo... Tady. Vypadá zajímavě. Tak, přemýšlím, že vyrobím asi dvě. A teď přemýšlím, jestli jsem nepotřeboval dvě skla na to, ale uvidíme. Ne, v pohodě. Takže si vyrobím dva tyhle tanky a mělo by nám to pro začátek tak nějak stačit. Tak. A co mi tady budeme potřebovat? Magnesium crash powder. Ježišmarja, no, to bude ještě zajímavý. Budeme potřebovat nůž a na tom potřebujeme silicon rubber, který potřebujeme i na ty ploutve, takže primární teďko... Jojda, jsme si měli trošku možná odlehčit a uložit si ty věci do tohoto, do toho. No, je to plný. Vážení přátelé, je to plný. Tak, no. A jsme v rejži. No, mám u sebe dva airseky. Kopr. Já bych si mohl vzít tenhle ten salt. S tím, že to uděláme takhle. Uděláme si vodu. Bleach, ježišmarja. Udělám si jednu vodu a jednoho tohle z toho posoleného airseka. A... Tak, prosím. Ježišmarja, to nebylo zase tak dobrý. To jsme taky zase tolik Wow. Vidíte to, co já? To je hustý. Si vemte, jak... V podstatě na Zemi ani nepostřehneme, že se měsíc tak nějak pohybuje, i kdybychom stáli třeba 10 minut na stejném místě. Ale tím, že tenhle ten měsíc je tak blízko té planety, což jste mohli vidět i na té úvodní obrazovce, tak je krásně vidět, jak se rychle pohybuje na té oběžné dráze téhle planety. A je to hustý, že autoři na tohle to mysleli a že i takhle ukázali, jak se to otáčí a jo, žužmarja, to se mi líbí hrozně, to je hustý. Tak, co to máme tady? Co to je? Ježišmarja, aha. Tak, my bychom měli najít ty creepy vine, že jo? A ty bambuláci na mě útočili kde? Přesně. Jo, tam se mi nechce, tamhle jsou ty červený. Hele, ale tamhle jsou creepy viney. No, to jsem docela nerad, jako. Musíme takhle obeplouvat tyhle ty. No snad si nás nebudou všímat a nechají nás prozatím bejt. Já se pokusím takhle plavat při povrchu, při hladině. No. Si budu muset zvykat, že nejsem na zemi, ale na moři. Tak a tady máme creepy viney, takže bychom měli najít nějaký ty klastry. A z toho si potom uděláme ten silicon rubber. Kyslíku máme relativně dost, takže to je super. Ty tanky hodně pomohly. Tak. A tamhle už jeden vidím. Takže výborně. Pojď k tatínkovi. Jde to sebrat? No.
No, dejte sem všechno. Tak, pojď sem. Že to nejde sebrat. No, dej mi to, dej to sem. Nejfem ten fek, fem tě fek. Nebo tě feknu. Já ti dám ty jeden. Ok, tak nazbíráme tyhle sty. A musíme dát pozor na ty chňapáky. Jo, jasně, my máme plný inventář, proto. Tak proto. Ale já si myslím, že jich máme zatím už docela... Jo, oni jsou takhle velký. No foj, takovýhle bobule žlutý. No. Stejně to zajímavý. Taková malá bobule, ale je v inventáři stejně velká jako ten Metal Salvage. No. Nevadí, každopádně máme to docela blízko tomu unikovýmu modulu, takže to je fajn. Tak. No, dobře. Takže, my budeme potřebovat tedy ten silikon... Tohle to. Silicon rubber, takhle smotaný do takovýhle krásný role. To je hustý, jak už to nedělá ty kostičky na všechno, ale všechno má svůj tvar, všechno má svůj příběh, svoje kouzlo. Ano, potřebujeme dva na to? Ok, dobré. A teď jsme chtěli udělat ploutve, za prvý. Ploutve, potřebujeme dva, že jo? Ach jo. Ok, dochází nám místo v inventáři, takže my si budeme potřebovat udělat tuhle tu kostičku. A tu si tady někam položíme, ale já fakt opravdu netuším kam. No, taky toho hodně vidím teda. Prosím. No, každopádně to funguje. Já si sem tady uložím tyhle ty zbytečnosti. A... Hele, zbyl nám jeden silicon rubber. Jak to? No, tím pádem to je dobrý, protože já jsem si chtěl udělat i ten nůž. Tak, výborně. A tím pádem, že máme nůž... máme nůž a to je hodně dobrý. Tak. A máme tady nožejk. Nožišmarja, to je pěkný nožejk. Tak, no jo, jen si sekni, tak. A tím pádem můžeme tady dolů zaplavat si k těmhle těm korálům, hezky takhle jako i posekat. Možná nějaký ryby posekat. To se si budu muset zvyknout, že se seká pravým tlačítkem. Tak pojď. Kde je ten kousek? Tak, jo, tady je sůl. Pozor, máme tady výbuch. Teda, my nevíme, co se stane. Ale... stihnu to nahoru? Ne, nestihnu. Wow. Wow, no, já bych řekl, že tenhle ten výbuch byl taky docela předělaný. Nejsem si tím úplně jistý, ale vypadá to tak. Každopádně je to po každý zážitek, i když jsem to viděl už 4x. Tak, no, to je dobře, takže v dnešním díle jsme stihli ty začátky a dokonce i ten výbuch tady. Ještě, máme na sobě ty ploutve? Vůbec, jo, máme. Takže bychom měli teoreticky plavat trošku rychlejc. Pojď. Pane Ejrseku. S tebou rozbiju kámen, no. Tak. Gary, pojď sem. Gary, nezlob. Pojď sem. Ale Gary, no. Jo, a tohle z toho bumeranga ještě nemám. Pojď. Tak, výborně. Hned se nám ty ryby chytají trošku líp. Tak. Železo tady. Metal salvage. Nějaký kvorce borce tady. Na tříkolce, titánium, výborně, tak, kvorc, krása, tak, nevím co s tímhle, zkusíme ho fiknout, pojď sem, já tě fiknu, pojď sem, fiknu tě do ploutví, au, pojď sem, neutíkej, je, tak to radši ne,
Jo, a pozor, tady máme. Tady máme. Co to tady máme? Bioreaktor fragment. Wow, bioreaktor. Ok, to zní hodně zajímavě. Každopádně na to budeme potřebovat ten skener. Jo, jasně. Potřebujeme vodu. No, ok, takže pane Ersiku. Bohužel dochází k tomu, že vy jste žádaná to, atributa, ne atributa, ale komodita. Takže, ale jo, Ford, babičko jedna, Ford. Člověk tady loví erseky a furt se musí starat o kyslík. No, takže, já si tady vylezu do dřezu a udělá... Jo, ok. Takto, potřebujeme vodu. A to jakože víc. Tak, a tady tomu taky ubývá to energie. Ale myslím si, že ta se dobíjí postupně sama, protože tady máme ty samodobíjecí bambusy. Ty lesty. Tak. Vital signs stabilizing. Dobrý, takže už jsme napitý. Teďko bychom se měli postarat o nějaký to jídlo. Takže... Gary opět nebudeme. Upočím si bumerang. Ještě dejme tomu ten airsek. Protože pití už máme docela dost. No, zbyl nám tam Gary. Takže možná jeden z nich bude... Jo, já mám jednoho v té skrýši. Každopádně... No, to jsme si pošušnali. No jo. Tak, dobrý. Tak, ještě tady předělám tohle to železo na titánium. Tak, no a já si myslím, že tak nějak jsme odstartovali. Já se tady tak nějak porozhlídnu v offscreenu a můžete si těšit na další díl z téhle série. Pokud se vám líbil tenhle ten a pokud chcete, abych pokračoval v téhle sérii, určitě budu koukat na vaše lajky a komentáře, takže mi tam dejte vědět. A já jsem z téhle série hrozně nadšenej, doufám, že vy taky. Wow. A tamhle je další. To je hustý. No každopádně tímhle s tím krásným pohledem se tady s váma pro dnešek loučím. Mějte se hrozně moc pěkně, děkuji, že jste se podívali na tohle video, doufám, že omluvíte můj trošku nemocný hlas a mějte se moc pěkně. Tak ahoj. Tu věc, co jste si stáhli, spustíte a ono se to nainstaluje samo a vy si pak jednoduše ve verzích Minecraftu v launcheru přepnete na Optifine a spustíte Minecraft. Takhle jednoduchý to je. Někdy se vám může stát, že vám to vypíše hlášku, že tento soubor může být škodlivý pro váš počítač, když to stahujete, každopádně tohle se nebojte.